Minecraft, kde mě moji kamarádi nesmí nechat umřít. Toto video jsme už sice natáčeli, ale řekli jsme si, že by bylo fajn po dlouhé době tuhle challenge opět zopakovat. Už je nás na tuhle challenge 5, takže o větší zábavu je 100% postaráno. Každopádně na merch.cz najdeš můj merch a každým zakoupeným produktem mě neskutečně podpoříš jak moji tvorbu, tak hlavně i tvůj šatník. Díky vám za to, bez vás by tohle všechno nemohlo vzniknout. Díky moc a teď už si užij video. Tak jste ready? Ano, okay. Kapitáne. Tím, jak to zapru, tak všechno začíná. Mě musíte zachránit, abych nespáchal sebevraždu. No počkej, a co hrajeme? Ty vole, to je koko. Musíme mít kratí. My budeme takový ty prostě hodní strážci, který prostě ti budou říkat ne, nezabij se, aby to... Ne, život nemá cenu. Ok, jelikož vidím Dejra, jak si tamhle hraje na loďce, jak to využiju a zapínám to. 3, 2, 1, teď. Počkej, teďka jsem si hrál já, počkej, ne. Pomal to boj. Jak můžu používat ty věci, které... Já jsem normálně v inventáři, ne? Zále jsem to kámo do minuty, reálně. Protože mateme šašek celkem a... Já jsem nevěděl, že vy to nemáte, chápeš? Já jsem to zjistil, já jsem si tady vole lážo plážo vyhal. No právě ty máš bej tady záchranář a ne vyhal plážo plážo. Já jsem to nevěděl, že to mám jenom já. Tak jo, zapínám. 3, 2, 1, teď. Kdo má věci teďka? Maty to má. Kdo má věci? Kdo z vás má? Já mám stejky jenom. No Maty má mít jenom stejky, že jo? Aha. Tak stop. No počkej. Ne, já jsem byl server. Nebyl. Ne. Emongu. Pam. Počkej, já nemám stejky, abych měl dostat stejky, ne, potom. Ty je dostaneš. 3, 2, 1, teď. Mě to vzalo věci! Mě to vzalo věci! Proč jim mám dýr? Víte, co bych fakt jakoby nechtěl. Kámo! Když by mi sebrali prostě věci. Držu, Dejre, musíš. Kámo, 100 sekund na to, abych něco vymyslel. A já teďka přemýšlím jako nad tím, že je nebo nějak. Pustěte mě dopředu za ním. Jako pustěte tam vzadu, ne? Ten se dejme bůst. Ale ne! Ne, on je v hlavě, ne! Kámo! Kdybyste mě pustili, tak já mě nepustí do vody, tak já mu dám svou vodu rychle. Jo, já to štěstí, já jsem se úplně modlil, aby tam byla láva. Úplně jsem se modlil. Teď to chci říct takhle. Oficiálně to jediný Slovák v tomhle týmu. A to je ten... Dobře, já si myslím, že to je docela diskriminace vůči slovenským spoluobčanům. Pojď sem Slováku, pojď sem Slováku. 3, 2, 1, teď. Vidíte toho! Proč jsme vyhráli v tohle plugin úplně na ní? Ty máš game od, ne? Jaj? Slováku! Takže kamu čekáte? A co si tím kompexuje? Když nemáte metro, tak počkej, si budeš dělat gejmo. Nebude, to je jednodušší bez toho plugina. Jelikož tenhle plugin prostě nefunguje tak, jak má, všechno tady prostě blbne klasicky. Kluci by mysleli nejvíc skvělý rozdělování druhé. Já se snažím, aby to tady bylo hezký. A tenhle kot, tej červenej mikině tady dělá díru. Prosím, dejte mu bar nebo kick, cokoliv. Taky. Slovák bude utíkat před čtyřma Čechama. Historie se opakuje. 3, 2, 1, teď. Pojď sem. Ale Solík, si mi zastavuješ mě? Pane bože. Já jsem zabloudil. Já mám jenom jeden sponge, já jsem si nevzal sponge, já jsem i... No já jsem si nevzal nic, pohodě, já nemám vůbec nic, kámo. Tak ty jsi úplně hloupej třeba. Snažím utopit, já se snažím utopit. Hoďte mu tam ty sponge, kdo má. To se snažíme, ale je daleko. Já mám, on už umírá. Pojď sem. Ne, počkej, já se utopím já. Počkejte. Ne. To nemůže to být tak jednoduchý. Ticho. Takže jsme zpátky po delší pauze, tak vymysleli jsme nový plugin, vymysleli. Slováku běž. Teďka bude utíkat se dál. Teďka, Solix ještě nebyl. Dobře, tak já jdu na to. Voláha, tam teče. Tak já seš ready, tak jo, 3, máš vymyšlený, jak se chceš zabít? 1, teď. Máš pojď ven. Ne, Dejre. Dejre, zastav ho. Zastav ho, něco udělej s tím. Ale neházej po něm líčí sílek tvary, prostě ho zastav. Slováku dej den, rychle. Obětuj se pro tým. Zůstaň vzadu a dej den.
jak tam stojí a dává ten den. Kde? Já ho vidím. Ne! To je slabý. Ne. Zastav ho. Zastavte ho. Yes, boy. Ne. Jak tam. Zastavovat. Jo, je zastavenej. Já stojím před ním, aby nemohl utíct, já stojím u něj. Chudák. Já ho jedinej kurák stavl, prostě nebyl teď. Stojím tady, aby nemohl ničit bloky, tak já jsem tady. Dej reházej na něj heal potion, jen tak z principu dělej. Jak to tam máš? On to dohýluje i mě a on nechce totiž Solik zabít, aby mohl kutat. Jde mu to, já jsem se vyhýloval. Jakoby kutat se může chtít, ale úplně nevím, jestli se mu to povede. Dobrý, máme ještě 20 sekund, to už vydrží. Můžeš pohledat Solik si? Ne, dobré, easy, GG. Já jsem nás tady všude obestavil, aby nemohl vé do vlomu. Solik prostě není dobrý v zabíjení sám sebe. Máte všichni věci? Já mám. Tak jo, tak já běžím 3, 2, 1 teď. Ještě neutíkal, nikdy ne. Že? Ještě neutíkal, no. Ježiš, a jo. To je smůla, dej Revy. Ne, za chvilku budeš ty. Já se omlouvám, ale zase úplně zapomněl, že on je tady taky. A tohle to by nepadlo tebe. Sorry. Běžím úplně, kamo, hrdina i blázen. Kamo, on, jeho taktika jsou kopce. On má rád kopce. Na Ukrajině mají hory. Hory má na Ukrajině. Díky za pouz, díky. Nebu svojho debelý. Já jsem debel, já jsem zjistil, že ho nemám zabít vlastně. Já jsem je, aby byl dál od nás, máte nesabotuj. A já jsem myslel, že ho mám zabít a pak mi došlo, že ho vlastně nemám zabít. Ty až po 23 minutách zjistíš, že někoho nemáš zabít, ale máš ho zachránit. Bože, kde tady něco je? Hoši, já jsem daleko, jak se vám daří? Já si myslím, au, že nebudu. Jo, au, yes! Kolko ti ostává časně? Minutu mám, čtvrt minuty. Říkal kolko ti nebo kolko? Sakra, já nevím, co říkal. Ne, blueberry. Ale, ne, ty keříky nefungujou. Byl si obstaven. Jeeeeee, delfíne, dej mi něco. Delfíne, jo. Čavoši. Hej, ale more, proč ty máš vole kámoša delfína a já nemám kámoša delfína. Dělej, umírej. 15 sekund, yes, pojď. Pojď, delfíne, yes, kámo, jo, ne. 9 sekund, bože. Ale víte, co bych rád jako zmínil jenom, že jsi utopil stejnou cestou jako Slovák, tím pádem se tvá smrt nepočítá a vyhrál. Jo, originalita level 0. To mi nevychází za toto. Honiči do toho. Solik si to potvrdil. Kámo, Solik si nemůžeš prostě. Solik je prostě kámo nejlepší fanoušek honičů. Solik si řekne, jak moc máš rád hodění, jak moc tě baví hodit lidi. Co nás baví? To bych dělal od rádu večera. Honit lidi, kdy to chceme? Furt. A koho teď budem honit? Dejzra. A kdy ho dohoníme? Teď, 2 minuty, 3, 2, 1, teď. Honíme se. Honíme Dejra, dělej. Dejre, utíkej. My se úplně honíme, úplně nám to jde, tyjo, třeba. Solik si ty sabotuješ nás. A ne. Tam jsou sami jsou na hore hroní. Pojď sem, Dejre. Já jsem mi sabotoval Solik s omylem. Susak nebu priblíži. No to jsem se všema, kde jde, nejsem takovat? Kámo, já jsem vás třeba úplně totálně jaka ztratil. Na zále sledím hýva. Bude tamhle můžeš čel. Mám 3 srdíčka. Ne, jak to? Nemá, už má plný. My jsme ho vyhealovali úplně v Minecraftu, úplně nejvíc jsme ho vyhealovali. Dejre, minuta a čtvrt. Teď jsem třeba zabloudil a vůbec to je. Solik si třeba někde kámo si tam hraje Minecraft mezi tím, protože se ztratil, kuda. Kde je? My ale pořád dokola honíme Dejzra třeba. On neví furt, co má dělat. Minuta, Dejre, minuta. Kde jsi? Já nevím vůbec, jak ho to pomalit. Podle mě vůbec ani neví, jak se má zabít. Prostě umřeš, lol, ne asi. Co je víc jednoduchýho? Půl minuty. Kde seš, Dejre? Já vidím jenom Mateba celou dobu, ale toho nehodíme. Já vidím za ním přímo. Ne! A tady je. Pojď sem. Ne! Ne, Dejre. Já mám heal potion. Co? Ne! Jak to? Jak to? Vždyť jsem tě healoval, WTF? A kolik měl? 9 sekund měl. To byl číslo drahé, na mě vybůralo. Jak se mám zabít? Poraďte mi, prosím. Pojď, já si dobře googlit a napíšu si, jak se zabít. Ten týpek prostě v tom provider úplně. Tak začíná ti čas, 3, 2, 1, teď. Pojď sem, ty hlupáku. Já jsem furt čekal, jakoby, co se stane, ne? Víš co, jestli se stane něco jako epického, ne? Zdečo! Tomčo, děsí! Já máš bloky za mě, kvůli toho jsem nepomalil! Aha.
Proč nepoužíváme tu vodu třeba, kterou máme, aby jsme ho zpomalili? To já nevím. Proč ji nepoužíváte? Já nevím. Tak kámo, já vůbec nevím, kamo kam běžet třeba. Začíná noc, rychle. Začíná noc. Jo, Slovák se obětoval, je to dobrý. Výborně. Kámo, jsi... Ne, že ne, ne, hej, ne, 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 zastav to, já vím, co on chce dělat. Ne, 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 ne. Počkej, jak musíš vědět, co chce dělat, když já... Protože to vidím před sebou, kámo. Protože to mě vůbec nenapadlo! Ne, proč to zařil ten Dazer? Dej ne, ne! Jestli tam bude golem, bouchni do něho Soldik si první, dělej! Prosím! Co se ti řekne? Kde dejte golem a rychle! Pivo, ne! Babo! Soldik si! Bouchni do něj první! Soldik si! Ne, počkej! Ne! Jo! Zdečo! Ne! Ne! Pojď sem! Pojď sem! Pojď sem! Co? A on jim, kámo, proč ho zabijeme, když ho nedám do mrtvé. Ještě Solik se zabil. Dobrý, to... Solik, Solik, nebo Slovák, teď nevím. Ale nemusíte mi celé by to hovorit Slovák. Jaký smutnej chudák. Denčo, proč jsi tak hlubenej na Slovensku a nedávaj najít? Tak jo, kdo teďka, že? Zdenčo? Počkej, já nemám věci. This time for Africa, sáme námena, kdo mi se bral vodu? Tak co můžeme? Zdenčo, seš ready? No. 3, 2, 1, teď. Zachraňte Slováka! Když se utopí a když se utopí. Zachraňte Slováka Rajena. Rychle. Zachraňte vojna Slováka. Ne! Já jsem se zastavil! Já vůbec netuším, kam mám jíst. Já běžím za ním úplně hrozně těsně. Já vůbec netuším, co mám jíst. Jde Dazer třeba celou dobu, kámo. Jde Rajo tamhle, ahoj. Já jestli on zahne, tak aspoň mu půjdu naproti. Dazer, když se naproti, tak ti dám kytku. Ne, děkujem. Postavím ti kolejnice, jestli budeš chtít. Ne, to ne. Přesně tak, vykopem klidně tunel, všetko, hlavně se nezabíjej. Kámo, jemu vyprší čas, protože furt utíká preč. A já vás začal volat Češkovi. Ty jak to děláš třeba celou dobu? Ať se neutopí. Ne, já se potřebuji vyhýbat. Dejde, teď je tvoje možnost. Ne, to jo. Ne. Jo! Jo! Zastavte Slováka! Než to utopí! Zastavte ho! Všetci! Zakrajte Billyho, než to utopí! Kde je? Kde je? Je tam furt? Tady je v vodě. Kde? On je tam, co? Já! Jak se tam dostal? Kámo. Hlavně, že metro vykopat nemůže, ale ty vole cestu vole zpastit do hraje. Ne asi. Ne asi, kam on úplně utekl z gulagu. Já jdem podlat. Já mu nadběhnu, dělejte. Ne, čiánce, on se už topí. Ne. Nemůže se utopit. Já už mám jeden. Jo! Ne! Wow! Jo, ale počkej, počkej, on už je dávno po 2 minuty, my jsme hloupí, kámo. On už je dávno po 2 minuty. Ajajaj. Solik se byl. Solik, jsi ready? 3, 2, 1, teď. A proč zase Solik byl nejdál ode mě? Solik, protože ty děláš blbosti, že jo, místo toho, aby si hlídal Solik. Ale dobrý, ale jak to dobrý. Díra, prosím. Ne, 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 kámo, pojď sem. Hivujte, ne, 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 ne. Ne, creeper, kam? Kde? Ne, ne. WTF? Močka, tak tu tě obstavím. Okej, dobře, zvládl jsi to až moc rychle. Tak pojď, Dejre. Všichni kolem Dejra. Já jsem ještě nezačal čas, já jsem to ještě nesl... Ještě to bylo pití! Maty, mám otázku, kolikrát se ti nevylělo pitě počas natočení? 3, 2, 1, teď. No, v pohodě, učkej, ne, držte se u něj, v pohodě, Dejre. Kam a Dejre, nevybíjej si za kopce, ty koko, jsi úplně srábotka. Já jsem úplně vzadu. Samozřejmě jsi úplně vzadu, klasicky, co tam děláš nahoře? Ale já si myslím, co? Nemožeš. Podvázáš, počuť. Kamo, chudák Dyr, třeba úplně srází teď. Počuj, Solik si beď, jdi přede mě. Já se obětuju, budu klidně poslední Ukrajinec vzadu, je mi to jedno. Hlavně ho prosím vás dohoňte. Počuj, nerob. Ne, jak to, že je tady druhý golem? Zapte golema, zachraňte Dazera. Kde je? Dělejte, zastav to! Kámo! Měl jsem plné právo na golema, protože jsem byl furt healovat. Jak to, že toho golema nikdo nezabil předtím, aby nepřišel Dejra, neskusil ho? Ne, asi jo, no proč? Kámo! Prosím! Já úplně budu mít teďka hejtíky kvůli tomu, že Zdenča chudáka utlačuje. Nebo s tou roušiky jsou. Dobrý, to je všechno, stalo nám, mějte se krásně, čau! Ahoj!